Dámy a pánové, milí hosté, vítám vás a tím zahajuji 30. zasedání členů zastupitelstva městské části Praha 11. Srdečně na něm vítám všechny přítomné členy zastupitelstva městské části, vedoucí odborů a další pracovníky úřadu a hosty. V úvodu bych vás chtěl upozornit, že zasedání zastupitelstva je přenášeno online na webu a Facebooku městské části Praha 11 a přenos bude archivován. Dnešní zasedání členů zastupitelstva městské části Praha 11 bylo řádně a včas svoláno a při zahájení je přítomna nadpoloviční většina všech členů zastupitelstva, takže je možno jednat a usnášet se. Zápisy z 28. zasedání zastupitelstva městské části Praha 11 ze 2.5.2017 a z 29. zasedání zastupitelstva městské části Praha 11 z 18. května nebyly dosud prověřeny, neboť jsme neschválili programy na těchto zasedáních a tím ani usnesení o ověřovatelích. Ověřovatelé, kteří budou zvoleni na dnešním zasedání, ověří i zápisy z minulých jednání zastupitelstva. A nyní budeme projednávat program dnešního zasedání zastupitelstva. V materiálech vystavených na webu máte program navržený radou dne 30. května 2017. Jsou v něm drobné úpravy, teď je řeknu. Bod 8 se předsouvá před bod 5, to znamená, bude to 4, 8, 5. Bod 15 se předsouvá před bod 9, to znamená, že to bude 7, 15, 9. A bod 16 se je stažen z jednání dnešního zastupitelstva. To jsou drobné úpravy, která provedla rada a tímto otvírám diskuzi k programu dnešního zasedání a žádám členy zastupitelstva, kteří mají návrhy k programu zasedání, aby mi tyto návrhy předávali v písemné podobě. A poté budeme jednotlivé navrhovatele vyzývat přednesení návrhu, oni se asi přihlásí stejně sami, a to v pořadí, jak mi budou návrhy doručeny. Prosím, prvním přihlášeným je pan Kulhánek. Dobrý den, Kulhánek, AK 11. Já navrhuji bod 40, bytový dům Občárna, aby to byla informace z projednání. A to z toho důvodu, že minule jsme předložili nesouhlas s tím výstavbou tohoto bytového domu, který jsme ještě doplnili o další skutečnosti. Například podle studie regenerace jižního města z roku 2001, která stanovila hlavní zásady pro regeneraci právě lokality Horní Rostely, je tato lokalita, zástava v této lokalitě je stabilizovaná, nezakládá možnost výraznějšího rozhoření či dalšího vzájemného rozlišení jednotlivých struktur a hlavně dostavby bytových objektů jsou v dané hustotě v podstatě vyloučené. To bylo v roce 2001, obáváme se, že od té doby se to moc nezměnilo, když se to změnilo k horšímu. K tomu nesouhlasu se mimo 8 spolků a 8 zástupců bytových družstev a společenství vlastníků připojilo 468 místních obyvatel a byli bychom rádi, kdyby rada městské části, respektive toto zastupitelstvo, naše námitky zohlednilo a abyste je nebrali na lehkou váhu. Takže prosím o zařazení tohoto bodu, nebo místo informace bez projednání, informace s projednání. Děkuji. Děkuji, čekám na písemné přiložení a další přihlášení je pan Mlinský. Mlinský, již myslím, až domů, dobrý den. Já dávám návrh na zařazení bodu, který jsem nazval Aktuální situace soudního sporu ve věci parkoviště Gregorova. Tento bod navrhuji zařadit za bod 29. Jedná se o to, že již od roku 2012 běží soudní spory mezi městskou částí Praha 11 jakožto vlastníkem parkoviště Gregorova na Rostylech a FCT Jižní město Váje, kdy proběhlo již několik soudních sporů.
Současná rada v roce 2014 učinila kroky, které zjevně městskou část poškodily a na základě toho těchto kroků, které rada udělala, tak běží další soudní spory. Pokud mám informace, tak prvoinstančně soud rozhodl opět ve prospěch městské části Praha 11 a je evidentní, že poté, co se žalovaná strana odvolala, tak bude další soudní řízení, tak bych chtěl, aby jsme dostali informace o tom, v jakém je to současném stavu, jaké to rozhodnutí soudu bylo a co se bude dít poté, co městská část ten soudní spor z největší pravděpodobností vyhraje, tak jaké budou další kroky ve směru k náhradě škody, která činností jak toho žalovaného, tak i členů rady vznikla. Děkuji. Dalším přihlášeným je paní Zdeňková. Zdeňková, hnutí pro Prahu 11. Já bych prosila na zařadit bod, který jsem navrhovala již minule, a to s názvem rušení pobočky mateřské školy Pošepného. A to z toho důvodu, že do dnešního dne není zřejmé, jestli se tak uděje, proč se tak uděje, proč se ruší veřejná pobočka mateřské školy v budově základní školy Pošepného. Rodiče neví, ptají se a zdá se mi, že ani neví ředitelé, ani školky, ani školy, proč se tak děje. Každý ředitel říká něco jiného a jsou i informace, že to je proto, že se rozšiřuje v budově základní školy Pošepného soukromí školní subjekt CIO škola, tudíž se začínají šířit informace, že veřejná služba musí ustoupit soukromé službě a musí uvolnit prostory, tak to také se neví, co je na tom pravdy. Tudíž ty následky jsou takové, že údajně nejsou přijímány dokonce děti do školy Blatenská, tudíž pobočky mateřské školy Pošepného. Takže si myslím, že si tato oblast zaslouží odpověď od rady, od pana starosty, co se děje s veřejnou pobočkou mateřské školy Pošepného a proč se ruší. Předložím písemně, děkuji. Děkuji. Je tady s technickou nebo faktickou poznámkou pan Lepš. Dobrý den, já doporučuji prostudovat si materiál číslo 41, který je předložen. Naše odpovídá. Dobře, děkuji. A má slovo teď pan Dohna. Já mám návrh na zařazení nového bodu za bod 18. Myslím, že už je to potřebí, co zařazuju. A to je změna místa jednání zastupitelstva městské části do KC Zahrada. Ten důvod jsem říkal, opakuji to i dneska. Lepší dispozice stolů, lepší možnost komunikace v rámci klubů, zázemí, lepší nabídka stravovacích služeb za dostupné ceny a celkově řekl efektivita. A druhý aspekt, kulturní město může získávat tímto způsobem určité finanční prostředky z městské části na podporu kultury na jižním městě. Myslím, že ty důvody jsou legitimní. Můj názor je, že se tady časem ta podpora najde a že když ne už od podzimu, ale alespoň do toho příštího roku, tak se v té krátce zahradou potkáme a uvidíme. Děkuji. Děkuji. Očekávám, že budou ty návrhy, které byly řečeny, předloženy písemně. Pan Štiller. Dobrý den, Štiller, hnutí pro Prahu 11. Návrhy, které teď budu předkládat a zdůvodňovat ústně, předložím samozřejmě písemně. Tak chtěl bych zařadit nový bod, staronový bod, který tady stále opakujeme kolem dokola. Všichni máte materiály z minulých zastupitelstev a mělo by se to jmenovat bytový dům Jurkovičova Alitex, kde rada schválila záměr výstavby. Opět znovu, ač tento záměr stavební nemá platné územní rozhodnutí, je proti tomuto stavebnímu záměru obrovský odpor místně příslušných stávajících obyvatel a navrhuji tento bod zařadit za bod 40 jako bod s projednáním. Dále navrhuji za bod 41
opět s projednáním bod, který se bude jmenovat dostavba základní školy Chodov. Krátké zdůvodnění je o tom, že v roce 2011 tuším byl zdemolován stavebně, technicky stavebně nevyhovující přístavek a od té doby se do roku 2015 nic nedělo. Rada dělala jakési posudky, ale nikam to nedotáhla, nebo studie, nikam to nedotáhla. Dnes tato dostavba školy má platné stavební povolení a není mi známo, že by rada začala soutěžit dodavatele, není mi známo, že by tento stavební záměr byl krytý. A navíc, co je na tom naprosto nejhorší, je to, že děti v základní škole Chodov se učí v hygienicky nevyhovujících podmínkách, učí se na výjimku vydanou hygienickou službou a je třeba proto urychleně tuto školu dostavět. A poslední bod, který bych chtěl zařadit za bod 41 jako bod s projednáním, je takzvaný, nebo bod nazvaný personální situace v jihoměstské sociální akciové společnosti, kde jsem se dozvěděl, že odchází pan ředitel a nezbývá mi než konstatovat, že panu starostovi Jiravovi, který má pod kuratelou sociální služby, se personální práce v jihoměstské sociální hrubým způsobem nedaří, protože už je to za 2 roky nebo za 3 roky druhý ředitel, který odchází. Odchází další zaměstnanci, protože že situace je neúnosná. Takže toto bych chtěl slyšet od starosty Jiravy, jak tuto situaci dál bude řešit. To je vše, děkuji. Děkuji. A má tady technickou paní Zdeňková. Já mám prosím technickou poznámku. Já tady jsem zase vystavena oprozlému mrkání pana Vašička. Já prosím vás, jsem otočený tamhle. Já jsem už v lednu podávala stížnost na jeho chování a jestli chcete znovu písemně, nedostala jsem do dneška žádnou odpověď, tak já vás prosím, abyste s tou osobou něco... A to je šílená hamba, ta paní je nemocná. Ona je psychicky nemocná. Dobře, děkuju. Pane Vašičku, prosím vás, přestaňte opozorovat mrkat. A pan Mlinský. Já teda nevím, co to je, ale zkuste to přestat dělat. Pan Mlinský. Mlinský, že jsme náš domov. Já bych chtěl dát návrh na zařazení dalšího bodu, a sice bod, který jsem nazval činnost člena rady Petra Lukeše ve věci zpracování auditu a smluvních vztahů za období 2006 až 2014. Navrhuji tento bod zařadit za bod 29. Důvod toho návrhu, jak všichni víme, tak od roku 2014 po komunálních volbách je pan Lukeš členem rady městské části s tím, že měl od začátku svého působení v radě a snad ještě i má popisu práce zpracovat analýzy, audity, posudky na smluvní vztahy, které městská část uzavřela za období 2006 až 2014. Dodneška jsme vlastně žádný výstup z této jeho činnosti nedostali nebo nebyl prezentován. Tak si myslím, že téměř po 3 letech by bylo vhodné zastupitelstvo a veřejnost s touto činností a s těmi závěry seznámit. Takže v tomto bodě bych chtěl, pakliže bude schválen, tak bych chtěl, nebo rád bych vyzval pana Lukeše, aby se té své činnosti vyjádřil a v ideálním případě přednesl nějaký veřejný příslib toho, kdy ty materiály budou zastupitelům k dispozici. Děkuji. Děkuji. Další přihlášenou je paní doktorka Zdeňková. Zdeňková, hnutí pro pravo 11, já navrhuji také staronový bod minule s názvem Na kosmičkovo hřiště, a to jménem rodičů mateřské školy Hroucova a okolí, kteří přestože si vyhlasovali přes 4 tisíce hlasů Na kosmičkovo hřiště na pravda 11 už loni, myslím v únoru, tak do dneška za prvé hřiště není a za druhé není zřejmé, kdy a kde bude. Tudíž znovu opakuji požadavek, aby se veřejně řeklo, co je s hřištěm, jestli bude a jestli nebude. Děkuji.
Děkuji. Pak je tady technická, pan Kelturm. Já o tom hnutí pro Prahu 11 žádám o poradu klubu před hlasováním o jednotlivých bodech. Děkuji, budu snad si to zapamatuji. Pan Šmrhá. Jeden Šmrhá, hnutí pro Prahu 11 KDU-ČSL. Navrhuji vyřazení bodu vedeného pod číslem 31, změna jednacího řádu. Domnívám se, že tento bod je jinak protiprávní, jednak je zbytný. Děkuji. Zajímavé, teď mě naskočily technické, ale nejsou červené. Nevadí, pan Korbel. Korbel, když mi jste náš domov, já navrhuji přestávku klubu před hlasováním o programu. Ano. Pan Dietrich. Pane Dietrich, já bych se chtěl navrhnout taky přestávku klubu před hlasováním o programu. Dobře. Teď už další připomínky nejsou. Vyhlašuji tedy 15-minutovou přestávku na poradu klubu. Je to na základě žádosti ODS, APP a Tak, 15 minut přestávky.